Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tereza Srbová. Tereza Srbová, je to jste hodná, děkuju moc. To je značka tequila, kterou ještě donedávna vlastnil George Clooney. Tak jsem si říkala s LA. A prodal ji za miliardu dolarů. Prodal ji za miliardu dolarů? No. Tak na tom vydělal víc, než za celou svou hereckou kariéru. To věřím a děkuju moc, tady je podepsaný. No, tak to je od vás moc milý, děkuju, krásný. Já bych chtěl říct, že Tereza Srbová byla původně modelka a dnes je herečka, ale vy už od náctiletosti žijete v Paříži a v Londýně Přesně a tak dále. Mm-hmm. A já jsem úžasnul, kolik vy toho hrajete a jak velký role hrajete a v renomovaných obsazeních. A zaujalo mě, jak málo jsem to věděl tady v Česku já. Jak je to možný? Ale oni některé ty věci běžely tady. No, že to běžely, ale že o vás jak si, jsem věděl tak málo. Asi tím, že jak bydlím v té cizině, tak se tady moc, nemám tady moc kontakty a nejsem tady moc jako vidět. Teď tu máte mě. Teď tu mám vás, tak to je dobrý začátek. Máte dobrý, ale... To mám jako ten začátek s tím Vigem, tak teď na Čechy to jste vy, no. Protože s Vigem Mortensenem to byla moje první role. No. Tohle jsem dělala nedávno. Nedávno. A já jsem koukal, co byly seriály ITV a něco bylo s HBO, že jo? Jo, HBO. No. Jo, to tady není vidět, je to ITV, no. Tohle ITV, že jo? Pro HBO jsem dělala seriál Protiúder, ten tady taky běžel na HBO, Strike Back. Strike Back. Ale a přitom mluvíte výborně česky. Jo, tak člověk nezapomene svůj mateřský jazyk. No to je hokejista, je dva roky venku a my měli přihrávka. Fakt. Tak jako musím přiznat, že nikdy si nemůžu vzpomenout na nějaký slovo. A... To já taky, no. A to jsem celou dobu doma. Ale z toho si nic nedělejte, ale mluvíte výborně česky. A já jsem koukal, vy máte jaksi opravdu etablovanou hereckou pozici, jaksi v kvalitních obsazeních, v kvalitních vysílacích stanicích. Měla jsem neuvěřitelný štěstí, no. Ono je to hodně i o tom managementu. Jo. A já jsem se hned na začátku dostala vlastně do jedné z nejlepších agentur. Tam je napsáno Trojka Talent nebo Trojka, něco. To je opravdu asi taková mezi těma top pěti v Londýně, ne-li v Evropě. A už jsem ozval, když tak, no. Jo, já vás ještě jak propojím. Ale a myslíte, tak to je důležitý, že jo, ta kvalitní agentura. Jo, hodně, no. Ale pak jako takhle dostat se vůbec do té agentury, to bylo strašné štěstí. To bylo přes jednu moji známou. Já jsem vlastně se přestěhovala z Paříže do Londýna kvůli přítelovi, mýmu budoucímu manželovi. A, je pořád? Pořád, ano. No. Už dlouho, 15 let jsme spolu. Gratulujeme. A děkuju. Neměla jsem žádný známý v Londýně, on zrovna studoval, takže byl zaneprázdněný. Tak jsem si vzpomněla, že moje bývalá manažerka z modelingu žije v Londýně. Já jsem vůbec nevěděla nějak zhruba, co dělá. Jako věděla jsem, že dělá ještě nějaký management, ale co přesně jsem nevěděla. A ona dělala právě branding manager, což je někdo, kdo propojuje jména a značky pro tady tu agenturu. A zastupuje třeba Kate Blanchett nebo takovýhle opravdu hvězdy. No a chodili jsme na kafe a ona mě tak jako pořád... Pardon, tohle z Eichmanna nebo z čeho, že? Jo, Eichmann, ten tady taky běžel. A namluvil mě někdo jiný. No. Oni mi nezavolali, abych se nadabovala. Tady... HBO mi zavolalo a to jsem se dabovala sama. Sama. Ale tohle ne. A mamka vždycky, když to vidí, tak říká, že je to trošku divný mě slyšet s tím. No, ale tak já myslím, že to souvisí. Tak podívejte, on je to jednoduchý. Vás neobjevil český bulvár, protože oni jsou poměrně negramotní. A když by věděli, co jste zač, jaká je vaše pozice, oni by byli šťastní a psali by o vás články, ale nevědí to, protože tam chybí ta vědomost. Jo. A vy jste tu hrála v Sanice nebo v čem? Jo, to byla moje jediná. Já jsem vlastně tehdy, já jsem v Čechách udělala dohromady možná 3 nebo 4 castingy, protože tady nejsem. A jedno z nich byla Sanitka, to bylo vlastně, že moje kamarádka poslala, Sanitka 2, že poslala CDčko Soně Ticháčkový, myslím, ano, že to byla ona, kdo dělal ten casting, že jo. No a oni mě za 2 týdny zavolali na ten casting a dostala jsem tu roli. Ale pak jsem tady zase dlouho nebyla a teď po dlouhý době mám český film, první film v češtině.
A to natáčí Miloš Schmidmajer. Aha. A bude to taková úplně zvláštní potrhlá komedie. Myslím vás, a vy teda jste víc v Londýně nebo v Paříži, kde jste víc? Spíš v Londýně? Žila jsem 5 let v Paříži, skoro 5 let, 12 let v Londýně a teď už skoro 2 roky bydlím v Los Angeles. Los Angeles? Mm. To ale hrozný trošku, ne? Takhle, mně se tam líbí. A jo. S manželem jsme tam jezdili většinu v zimě a já jsem mu říkala, že to nějak zařídí, aby jsme tam mohli bydlet. Že tam je teplo. Je. No, jako, protože já se můžu se svojí prací stěhovat kamkoliv. To je protože pravda. Dneska už se ani nedělají castingy naživo. Většina věcí se dělá self-tape, jakože se člověk natočí sám. Mě natáčí můj manžel vždycky. Takže on už, který vůbec nesnese být před kamerou, tak je za kamerou, ale musí mluvit, musí vždycky nahazovat. Vy když teď dostanete práci a žijete v Los Angeles, tak na tu dobu se přestěhujete na to místo, kde se natáčí. Jo, no, ale tam je rozdíl třeba Angličani a Američani, právě... to je docela rozdíl, ne? I řekl bych trošku i v hereckým vkusu, nemají? Hodně. A mě vlastně víc vyhovuje ten evropský trh. A vlastně si začínám trochu uvědomovat, já mám teprve víza teď od září, takže jsem začala tak, a agenturu mám od listopadu, takže jsem castingy začala dělat, když jsem se vrátila po Vánocích a vlastně už jenom ty role tam, jako, nechci to zakřiknout a nechci je pomlouvat. Třeba něco dobrýho. Tady můžete, jako. Ale zatím musím říct, že mám lepší nabídky a castingy z Evropy. No, v Evropě. A já myslím, že mezi britským a americkým dost velký rozdíl. Je, no. A takhle, ono, v Londýně často dělám castingy na americko-evropský postprodukce. A ty jsou skvělý. Jo, to věřím. Že tam jsou ty americký peníze a ten evropský vkus. Ano, ano, to je ideální. To je dobrý mix. No, ale uvidíme. Je to opravdu v začátcích v té Americe a já se na to nějak nespolíhám. Tam jsem vyloženě kvůli životnímu stylu. Kvůli životnímu stylu? Pořád mohla byste mě stručně popsat? To znamená, že tam je pořád léto a to jsem chtěla potom po těch 12 letech Londýně. Tak já chápu, Londýně klimaticky vyčerpávající. Jsme z toho, no. Tam je od rána do večera, jaro, léto, podzim, zima v podstatě. Jo. A já tam byl teď o víkendu, já jsem říkal, prosím vás, my to máme takhle, máme to rozdělený do kvartálů. A tam ráno sluníčko je nádherně, za hodinu všichni deštníky, pak je zima a večer je vedro, no tak to není normální, a mlha ještě. Je to divný, no. A v bytech mají lidi zimu v Londýně? Já vím, ale jim zima není. Tam, když je 18, ale teda mají taky zimu všude ve vnitř. LA. No, všude jede klimuška teda. A v Londýně, když je 18, tak mají všichni trenky už. No, to jo, no. A dělají, holky i v zimě bez punčocháčů, to jsem nikdy nepochopila, to jsem nikdy nepřijala za svý tohle. No, to je, já se snažím vždycky tu kulturu opravdu jako nějak pojmout, ale to tohle trošku jsem... deprimuje, já si hned připadám jako takový pokojový kot. Co, když vidím jeho, jak je v tílku, on je 15 a on je tílko, kraťa si teď má ty stehna nohy, on je takový podsaditý, že jo. A vy nabalenej. Já jsem nabalenej, sotva kouřím. Já taky. Říkám si, já jsem nějaký slabší, nebo co? Je to divný, no. Ale a ženy jsou ještě zimomřivější, jak známo. No normálně jo, ale ne, Angličanky. To pozor, to je zvláštní kategorie. No, jo. A oni taky pijou? Ale já jsem hrozně zimomřivá. A oni dost pijou, že jo? Pijou, no. Pijou? No, já nechci tady pomlouvat žádný národy. Ne, já to nemyslím jako pomluvu, já to myslím, ale... jako, že jsou počívačnější. Jo, asi jo, no. Nebo mně to tak přijde, takový pevný. Ne, oni totiž v Londýně mají ty zákony, že musí ty hospody a kluby hrozně brzo zavřít. Ano. Hlavně ty hospody. Ano. Takže lidi, když se tam konečně dostanou po té práci v těch 8, tak prostě spěchají. Jedou. No. Aby to stihli. A v 10 už je vidíte úplně na káry. No. To už je jim dobře. Zatímco u nás se to schová, jo. Ono je to ve 2, ve 3 ráno a to už nikdo moc na ulici není, tak když tam... Ne, ale oni celkově, oni jsou tak pevný, vodolní, ale v tomhle je vidět, že taky hodně vydrží. Nebo no mají si... nějakou tu vikingskou krev. No mají, je to tam trošku takový... Namíchalo. Česko je takový soft, nebo takový jemnější, že jo, proti... Jak v čem? Mně přijde, že jsme naopak hodně takovej silný národ. No to jo, ale myslím třeba proti těm Britům. Takovým tom pití a jo, oni jsou opravdu, rvaní. Tak oni jsou původní takový ty dobrodruzi, co šli objevit ten svět, že? Ano, to se všude mluví anglicky. Takže oni byli zvyklí prostě i ty aristokrati nasednout na tu loď a tam pozor. S tím šálkem čaje přebrodit my ten oceán. Jsme zapomněli říct, vy máte master z antropologie kulturní, mm-hmm. že? Jste taková šprtka trošku, ne? Asi jo. A to jste studovala kde? Tady na filozofické fakultě, takže jsem to dělala na dálku, no, když jsem byla v Paříži. Prvák jsem byla hodně tady, to jsem si nahnala kredity i do druháku. Aha, takže a to jste dostudovala? Takže šprtka. Šprtka, no. Potom jsem 3 roky byla tak na dálku a jezdila jsem na zkoušky a psala jsem ty práce všechny. A měla jsem dobrý spolužáky, který mi pomáhali, jakože mi dávali...
No, takže vy jste kulturní antropoložka. A potom poslední rok jsem pak byla tady víceméně, abych napsala tu diplomku. A když sem jedete, tak máte tady rodiče? A to jsem vůbec nedělala herectví, to jsem ještě nevěděla, že mě jako bude čekat. Já právě zase uvažuji o té antropologii. No, říkejte. No, ale když jedete sem, tak jedete za rodičema? No, za rodičema a mám tady pořád jako nejlepší kamarádky, ale vlastně zvláštní je, že jsem je skoro všechny potkala v cizině. Jo. A že k sobě tak jako asi týdnem, že máme teda... Češky, no. Mhm. Aha. A všechny byly modelky, ale dělají teď všechny hrozně zajímavé povolání. Jo. Ilustrátorky, šéf-redaktorky časopisů, fotografky. No a když jedete sem, tak jedete do Prahy? A nebo ještě někam? Do Prahy. Občas jedu za babičkou do Počtejna. Mají chalupu. Občas jedu za rodičema, ale většinou jsem tady v Praze, no. Tady v Praze. No a tak by se sem moc... Jo, a jedu do Olomouce teď poprvé. Nikdy jsem tam nebyla, všichni říkají, že to tam je hezký a tam budeme natáčet. No. Aha. Hmm. Co tam budete natáčet? No ten film. Jo, ten film. A Olomouc je krásná. No. Těším. Konečně objevím nějaký pouty v Čechách. Ta země je celá krásná, to budete koukat ještě. No, že jo. Ne, ale na druhou stranu, máte přehled, kolik už jste toho dělala? Třeba v Británii? Teď ve filmu nebo v modeli? No jak chcete. Ne, ve filmu myslím. Ve filmu, já jsem to nepočítala, ale ono se to dá není toho hrozně moc, ale bude to asi 13 nebo 14 projektů, filmu. No. No, ono to není, že jde člověk z role do role venku. Jo. A taky moje agentura je strašně selektivní, oni opravdu mi dají za celý rok možná 10 meetingů. Aha. A fakt jenom pro ty nejlepší věci, takže... No, ale jako takže je to vidět. Takže já bych radši pracovala třeba i na něčem, jako, ale oni mě nenechají. No, ale ono je to na tom vidět. Já se na to koukal s obdivem. Jo, děkuju. No, ne, to je opravdu, vy jste etablovaná herečka jaksi v prvotřídní společnosti. Děkuju. Já myslím, že z českých hereček asi nejvíc obsazovaná v zahraničí. To je možný. Já tam vlastně žádnou Češku moc neznám, která... Objevil to tenhle pořad, ale. Tereza Srbová! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na stanou. Buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.